Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Amoscast a dnešním hostem je zástupce pana ředitele a zároveň i učitel informatiky, pan František Páv. Dobrý den a děkujeme, že jste přijal pozvání do našeho podcastu. Dobrý den, Tobiáši, je mi ctí, všechny vítám, přeji příjemný poslech. Jak jste se vlastně dostal k práci v naší škole a potom i na pozici zástupce ředitele? Ten příběh je složitější. Zrovna dneska mi vyskočilo na Facebooku, že jsou to 3 roky od té doby, co jsem nastoupil na pozici zástupce ředitele. Předtím jsem 2 roky pracoval jako třídní učitel 4. a 5. třídy a do toho jsem vlastně vedl volnočasové vzdělávání, to znamená, měl jsem na starost klub a školní družinu, což je celkem malý tým, ale ty zkušenosti jsem pomalu nabral a pak mi pan ředitel dal tu důvěru, nastoupil jsem jako zástupce. Nejdříve jsme vlastně pracovali společně s paní Michailou Gassior a poté jsem převzal tu agendu sám a teď jsem tady sám jako zástupce. Co je vlastně náplní té práce zástupce ředitele? Ta náplň je velice široká, vlastně od řešení především personálních věcí, to znamená, musíme zajistit, aby tady vůbec ty lidé pracovali. To znamená, teď jsme museli přijmout pár nových lidí, nějaké pohovory musíte absolvovat, chodí vám e-maily, čtete ty životopisy a snažíte se sem získat lidi, které nám zapadnou do toho skvělého týmu. Poté samozřejmě práce s tím, aby rozvrh klapal, jak má. Potom hlídám vlastně samotný průběh toho vzdělávání, to znamená, zda se držíme nějakého školního vzdělávacího plánu. Potom pracuji na dotacích, což úplně často není práce zástupce, ale u nás to dělám já. Takže to si pak řekneme dál, co nás tady čeká za novinky. A další je celková jako správa té školy a asi nejdůležitější moje práce je vlastně to, že jsem, dá se říct, pravá ruka pana ředitele. Co máte teda na té práci nejradši? Vy jste vyjmenoval pár těch věcí nebo tu náplň práce a co je na tom to nejoblíbenější? Já samozřejmě ještě pořád nejraději učím ty děti, což bohužel už učím málo, ale pro mě je vlastně velký svátek, když můžu jít a suplovat třeba na prvním stupni, protože jsem prvostupňář, to si moc užívám. A jinak mě vlastně baví ta každodenní interakce jak s pedagogy, tak s vámi žáky. A i s rodiči, protože rodičové jsou také důležitou součástí toho našeho. A co je na té práci nejtěžší? Nejtěžší je asi skoordinovat to, abyste se dostatečně věnoval všem těm, kteří si to zaslouží a kteří to potřebují. To znamená především panu řediteli, poté pedagogům, pak žákům a i těm rodičům. Všem vyhovět. A občas se dostanete na to, že někdo má nějaký názor, někdo má nějaký názor a musím tak trošku diplomaticky i pracovat. Máte zkušenosti? Najde se nějaké téma, které byste, kdyby to bylo možné, vyřadil z rámcového vzdělávacího programu? Já vlastně pracuji ve školství, hned po vysoké škole jsem nastoupil, to znamená, mám praxi celkem velkou, nějakých 15 let. Zažil jsem 6 let v alternativní škole, řekl bych velice jako úspěšné škole, takže tam jsem pracoval na školních vzdělávacích programech, tady pro naši školu jsem ho také spolu vytvářel a ani bych tak neřekl, že jsou témata, které bych vyřadil, ale ono se teď o tom v odborném kruhu vlastně hodně mluví, jak to upravit. Já bych byl spíš pro, aby se některé předměty trošku pospojovaly, možná se změnily jejich názvy, jejich struktura. Ať jsem trošku proti sobě, protože jsem aktivní muzikant, miluju hudbu, tak si myslím, že třeba na 2. stupni hudební výchova by se dala určitě spojit s výtvarnou výchovou, případně s nějakýma pracovníma činnostma, možná i s tou informatikou a dát tomu nějaký jeden jako název. Všechno se to propojuje. A propojit to dohromady, protože ten svět se nám taky propojuje, že jo? A samozřejmě často se mluví o tom, že těch témat je moc, žáci se musí moc jako biflovat a tak. S tím souhlasím, ale věřím, že na tom ministerstvo pracuje a že odborníci to vymyslí tak, aby to bylo fajn. My jsme se dotkli toho ministerstva školství, toho vzdělávacího programu.
Jakým směrem se podle vás bude české školství ubírat v následujících letech? Mám-li být upřímný, tak mám pocit, že teď jako se úplně neženeme tak kupředu, jako se to možná dělo třeba před v době covidu, který ač se dotkl negativně spousty věcí, tak spousty věcí posunul. To vy víte, že jo? Tady točíte skvělý podcast, ale tak nevím, jestli před covidem byste vlastně k tomu dostali ten prostor. Teď je to složitější, už jen vlastně kvůli financování škol. Já nechci kritizovat ministerstvo, vládu a tak dále, vím, že je to velice složité. Nicméně už v těch školách se musí začít úplně u toho, co je nejdůležitější, a to je vlastně to, aby ty děti vám měl kdo učit, dělal to rád, byl za to adekvátně zaplacen, byl zkušený, vzdělaný, případně ten začínající pedagog dostal takovou podporu, aby v té práci vydržel. Aby ho to nějak motivovalo, že? Přesně tak. Potom potřebujete, aby se vám o tu školu někdo staral. Ať už samozřejmě vedení té školy, ale potřebujete tým úklidový. My máme v Amosu velké štěstí, že máme skvělý tým na úklid, skvělého pana školníka, ale dovedu si představit, že spoustu škol s tím má starosti. A samozřejmě i my to financování musíme řešit. To není jednoduchá věc. Potřebujete kuchaře, který vám uvaří dobré jídlo, aby děti chodili rádi do školy a měli kvalitní stravu. A tohle všechno se teď úplně nedaří, protože to financování není ideální. Velkou úlohu v každé té jednotlivé škole hraje právě ředitel, případně jeho zástupce, spolupráce s tím zřizovatelem. Ale teď si myslím, že školství se nám trošku zastavilo právě z těchto důvodů. A byl bych rád, kdyby se to zase nastartovalo a měli jsme prostor se soustředit na zkvalitňování výuky a její modernizaci, než to, aby jsme vlastně museli přemýšlet nad tím, zda můžeme přijmout tandemového pedagoga nebo ne, který nám zlepší třeba tu výuku a tak dál. Doufejme, že se nám to posune nějak. Určitě. Já chápu, že je to velice složité pro všechny. Je to určitě složitý. Jo, co se vám na naší škole nejvíc líbí, nebo co byste tady rád změnil do budoucna? Na naší škole se mi samozřejmě líbí ta skvělá budova. Já jsem nastupoval, měl jsem to štěstí, že jsem nastupoval do nové budovy, takže ten wow efekt byl obrovský. Dovedu si představit, když sem přijde někdo, kdo tu školu nezná, tak si řekne, tak takhle to prostě dřív nevypadalo, takhle to u nás nevypadá. Člověk, který tu pracuje déle a žáci, kteří sem chodí déle, už to pak možná nedocení tak, jak by úplně měli. Takže toho si hodně vážím, to se mi hodně líbí. Takže samozřejmě je skvělé, že zřizovatel se o tohle stará, o tu budovu, a že ta spolupráce funguje a že ji máme k dispozici. Pak se mi hrozně líbí náš pedagogický tým, který ač teď fajn lidi prošel trošku odměnou, kdy někteří lidé se rozhodnou jít jinou cestou. Případně někdo už zjistí, že ta práce ve školství je pro ně moc náročná, zvolí jinou cestu, nebo se s někým personálně prostě rozloučíme, to se děje, tak se tým podařilo doplnit a líbí se mi, že vlastně velká část těch učitelů žije v té obci, má k ní vztah, zná ty žáky, takže a všichni sem chodí rádi. Přesně tak, takže se spolupracuje velice dobře. Samozřejmě máme skvělé materiální podmínky. Máme vybavení, máme krásnou knihovnu. Pokud potřebujeme něco zařídit, tak si vždycky nějak poradíme. Velice si cením spolupráce s panem ředitelem, který jako mě učí spoustu věcí, má ve mě velkou důvěru a já mám prostor dělat věci tak, jak jako chci a jak si myslím, že je to správně. Není na to mít dobrý tým, že jo? Přesně tak, ten tým je tady opravdu skvělý. Jsou tady bezvažáci. Musím říct, že ač občas musíme řešit, což já jako zástupce řeším, nějaké kázeňské přestupky a tak. Tak. Ale není to nějak pořád je toho minimum. A ti žáci jsou tady opravdu moc fajn. A zažil jsem vlastně i to, jak rostou, že jo? Učil jsem čtvrťáky, teď už to budou deváťáci. Takže ten příběh se vám uzavírá, pak vy vidíte, jak ty děti rostou v ty dospělé a věřím, že všichni z této školy jdou vlastně s tím, že jsou připraveni na ten život, který je čeká a každý k tomu přistupuje tady z těch žáků velice, velice dobře a je to fajn. Co bych změnil, to je velká otázka.
Samozřejmě všechno má své mouchy. Hmm. Ta budova je velká, krásná. Architekti navrhovali s tou nejlepším vizí a nejlepším svědomým vědomím, ale určitě jsou tady místa, třeba jako je naše kancelář, hmm. kde se nepracuje úplně komfortně. Takže my pracujeme na tom, že bychom chtěli trošku lepší podmínky, kdy opravdu je jako velké horko a tak, ale to se všechno jako zvládá. Jinak nevnímám, že bych něco potřeboval měnit v této škole zásadně. A teď přichází to, co vás žáky nebo rodiče bude určitě zajímat, a to, jaké chystáte změny v této škole na tento rok školní. Na tento školní rok chystáme celkem milá překvapení, řekl bych, i pár změn. Samozřejmě i nás, jak už jsem zmiňoval, se dotklo nějaké personální harakiri trošku, kdy vlastně nám odešly dvě paní učitelky, takže jsme získali pro nastupující druháčky nové zkušené paní učitelky, které už jako učili předtím, takže věřím, že tato změna bude v pořádku, že zastanou tu skvělou práci předchozích paní učitelek. Chápu, že děti i rodiče z toho mohli být lehce nervózní, protože se to udělo přes prázdniny. Nicméně reagovali jsme rychle, snažili jsme se sehnat ty lidi a podařilo se to. Změna to nicméně je, takže dobré změnit jako změnu. A pro vás jako žáky a vlastně i pro náš tým, pedagogický i nepedagogický, bude novinkou to, že vlastně věřím, že během září vznikne nová venkovní taková učebna, kde vlastně bude IT věci, meteo učebna, meteo stanice, pardon, potom tam bude fotovoltaika, různé pokusy, takže žáci budou moci jít se učit ven a vyzkoušet všechny tyhle technologie. Poté se podařilo získat vlastně z programu IROP spoustu nových iPadů, počítačů, jak pro pedagogy, tak pro žáky. Budeme mít konečně svůj dron, takže budeme moct dělat záběry třeba z akcí, které škola pořádá. A tohle určitě žáci ocení, protože novinek bude hodně z hlediska didaktických. Máme se na co těšit. Máte. A ještě se inovovala vlastně učebna přírodních věd, kdy vlastně tam bude lepší takové prostředí pro tu práci, protože tady máme skvělé lidi, kteří tam rádi chodí a vedou ty hodiny velice, velice dobře, a tohle je mohlo trošku brzdit. Takže zase posun a budou spokojen. Věřím, že ano. Od toho života tady ve škole se přesuneme trochu jinam. Vy už jste nakousnou, že máte vztah k hudbě a máte vlastně kapelu, se kterou hrajete na různých akcích. Například tady, jak byl obecní ples, ano, a spoustu dalších akcí. Jaké je to vlastně mít svoji kapelu? No, není to jednoduché, nebudu lhát. Vést kapelu vlastně obnáší spoustu času, nějakou personální práci a pak samozřejmě tu hudební práci, kdy to musíte naskoušet, ty písničky, sehnat si dobrý nástroj a tak. Já nicméně hraju téměř 20 let aktivně, takže už si nebudu představit, že bych to jako nedělal. Dřív jsem i učil kytary a tak, teď už na to bohužel nemám prostor. Jinak k té mé kapele, moje kapela zrovna tady v Psárech a v Dolních Jirčanech má skvělé zázemí, kdy my opravdu hrajeme ten obecní ples už od jeho počátku, což byla velká výzva pro všechny, ale ten ples se velice povedl. Teď už byli druhý ročník, ten byl také moc fajn. Kapela se jmenuje The Teacher's Band, protože vznikla v první škole, kde jsem pracoval, kdy jsme se vlastně spojili s kamarády, kteří také učili v té škole, a udělali jsme kapelu před 15 lety cca. V té kapele momentálně zakládající člen, který zůstává jsem pouze já, protože to tak v kapelách je, že se lidé mění. Teď máme moc fajn složení, máme tam mladé lidi, talentované, máme tam profesionálního kluka, který hraje na klávesi, takže samozřejmě to baví, ale je to nějaká práce. A co vás k tomu vlastně vedlo, je založit tu kapelu? Vedlo mě k tomu to, že já jsem vlastně hrál v kapele, kde jsme hráli vlastní věci, a ta kapela s tím, jak jsme všichni šli na vysoké školy, tak trochu přestala, protože to tak je logické.
A u toho zaměstnavatele v té škole, kde jsem pracoval, jsme zjistili, že tam je pár lidí, kteří hrají na nástroje. Mm. Tak jsme si řekli, že si jen tak uděláme kapelu a zahráli jsme školní slavnost, tak to většinou začíná s kapelama. Já věřím, že tady u nás v Amosu také postupně vznikne například studentská kapela, protože podmínky na to máme skvělé. No a potom už jsme vydrželi u toho a teď hrajeme vlastně hodně. Už je to moje jediná primární kapela, ostatní kapely už nemám. Jakou písničku hrajete úplně nejraději z těch všech, co hrajete? Asi nelze úplně říct, ale já mám rád kytaristu Slashe, takže se snažím do toho našeho repertoáru dát ty jeho písničky, takže to, co je od Guns N' Roses nebo Slashe, se mi líbí. Ale samozřejmě nemůžete to hrát všude. Třeba na plese úplně se to nehodí. Takže záleží, kam jedete. Přesně tak. Jo, teď se posuneme k IT a to, jaký máte názor na umělou inteligenci. Jaké to má z vašeho pohledu pozitiva a negativa? A jaké vidíte využití v práci ať zástupce, anebo například v té vaší kapele? Určitě. Umělou inteligenci já vlastně sleduji od dob, kdy jsem v Microsoftu studoval koordinátora informačních a komunikačních technologií. Mm. To bylo v době, kdy o ní moc nikdo jako nevěděl. Takže když mi ukázali tenkrát ten první chat, wow, to generuje takové texty, tak jsem samozřejmě byl z toho úplně hotový a překvapený. Když jsem to tady komukoliv ukázal, tak z toho byli překvapeni úplně stejně. Postupem času se to stalo takovou normou. Řekl bych, že ChatGPT teď využívá možná téměř každý, kdo potřebuje pracovat s texty, vlastně i s audio věcmi, s fotkami, dneska už i s videem. Takže to využití je širokospektré. Nicméně si nemyslím, že umělá inteligence je nějaký zachránce například zrovna školství, protože opravdu není jednoduché s tím pracovat. Takže to vidím jako trochu negativu. Ano, spousta lidí si myslí, že... Tak jako jsme se učili s prohlížečem. Přesně tak. Přesně tak, naprosto souhlasím. Internetem. Vidím v ní velký přínos. Věřím, že pomůže zdravotnictví, pomůže bezpečnostní situaci a pomůže vlastně i tomu školství. Ale zároveň je třeba být opatrní, vzdělávat se v bezpečnosti, protože samozřejmě ta umělá inteligence se může učit i třeba věci, které tolik nechceme. Úplně správný. A do těch škol zařazovat i do naší školy opatrně tu inteligenci. Ale rozhodně ji zařazovat. Zařazovat, ale pomalečku. Přesně tak. Učit s tím lidi zacházet. No, to je důležité. Moc vám děkujeme, že jste se na nás dnes koukali nebo nás poslouchali. Určitě se nezapomeňte podívat i na naše předchozí podcasty a my se na vás budeme těšit zase někdy příště. Mějte se hezky a brzy nashledanou. Nashledanou.